Ahoj všem příznivcům vábení zvěře. Tady vám představím víceúčelovou vábničku na srdčí zvěř, na predátory. Má v sobě i hlasy na přivábení kachen anebo jelena siky. Jedná se o vábničku z dílny Klause Weisskirchna. A ta vábnička je dvoustranná. Z jedné strany je robustnější a z jedné strany je taková jemnější. Pokud chci vábit srnce, použijí z té jemnější strany. To je tato. Vábničku stisknu rty nebo zuby, tak, abych dostala požadované tóny. Takže vábení srnců. Ukázala jsem vám hlasy srnčete, nářek srnčete, pískání mladé srny, pokládanou mladou srnu, pískání staré srny a pokládání staré srny. Vlastně všechny potřebné zvuky, které potřebuju pro přivábení srnců během srnčí říje. Pokud vábničku použiju z druhé strany, z té trošku robustnější, tak mohu použít jako vřeštidlo na přivábení predátorů. V tomto případě jsem ji držela rty. Pokud chci vábničku použít na přivábení kachen, vsunu ji hlouběji do úst a fouknu takovou frekvenci kač, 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 kač. A jelen sika se ozývá takovým jíja, takže sjedu po té membráně rty nebo zuby a bych se dostala do těchto zvuků. Myslím si, že to je snadné, i když to vyžaduje trošku tréninku. Vábnička je to velmi pěkná a snad vám tento videonávod pomohl k tomu, abyste se na ní naučili úspěšně vábit několik druhů zvěře. Pokud byste měli zájem shlédnout více videonávodů na to, jak s vábničkami, jak s nimi zacházet a jakou zvěř na ně můžete přivábit, můžete se podívat na mé stránky na Facebooku, které se nazývají Lokjagd, lovy zvěře vábením, anebo se podívat na můj e-shop s vábničkami www.lokjagd, píše se to lockjagd.cz. Já vám přeji hodně úspěchů v letošní sezóně, kdy nemohu jezdit a ukazovat vám na seminářích více druhů vábení a snad vám toto pomůže a budete i takto úspěšní s vábničkami v přírodě. Mějte se fajn a přeji vám lovu zdar.